Takže dobrý den, zdravím všechny bylinkáře a vítejte na takovém dnešním videu, netradičním videu. A dneska si tady odhalíme drug vape, testy na drogy, které používají policisti, a konopný olej full spektrum, konopný táta. A vítám tady kamarádku Leničku, která bude naše vlastně oběť dnešní. Leničko, ty normální konopí neužíváš? Ne. Užíváš dlouho jenom ty naše olejčky, že jo? Ano. Tak. Teď momentálně... Aby jsme to nezdržovali, potom si budeme povídat. Já ti hnedka na začátek udělám test na drogy, test na THC. Ten jsem ještě nikdy nepodstoupila, tak je to pro mě úplná novinka. Ale nebylo třeba. Jsi řidič. Jsem řidič, ano. Tak hele, jdeme na to, jo? Já takhle vezmu. Mám si teda ještě... Jo, vidíš to. Kápni si jednu kapičku aspoň. Jinak teď si užívala pravidelně, jsme se bavili, takže večer si kapala kolik? 5 kapek. 5 kapek a ty to mícháš desítky, a dneska ráno jsem měla 3. A dneska ráno jsem měla 3, ale večer 5 kapek, dneska ráno 3, teď si zdala takovou letu. Pak ti ještě poprosím, ještě se zapij to vodou. Já tam nechám chvilku přijít. Mě jen tak zajímá, jestli, chtěl bych to mít, protože může se stát, že pojedeš a hned si to kápneš a zastaví ti za 5 minut, co potom, jo, tak chceš mít jistotu. Takže jo, uvidíme, jak je na tom jeho olejček konopného táty. A děkujeme za olejček vlastně, za tohleto, do toho videa. Takže poprosím jazyk. Já to udělám trošku jako drsně. Já být policajt, tak těm lidem asi sedřu jazyk. Je to nepříjemný? Tak jo. Dobrý. Zkusíme. Mít čistý jazyk. Hele, dá se to sem. Praskne se ampulka. A teď tam rozjedete klikinka. Musíme ho nechat chvilinku stát. A do 10 minut by se to tam mělo objevit. Jo, zjistíme to nahoře tady, jestli tam budou 2 čárky na to THC. Takže chvilinku musíme teda počkat. Ještě je možnost ho udělat. A teď ty 2 čárky, co tam jsou teď, tak to je co? Myslíš tohle? Ne, ty uprostřed ty čárky. Ale ty nejsou ještě vidět, oni budou červený. Jo, oni jsou připravený, tam je připravená taková červená. To jsou jenom rejhy. No, tak nějak je to myšlený, ale uvidíš, já už jsem těch testů tady viděl hodně. Takhle bude vypadat pozitivně na THC, vidíš to? Tyhle 3 čárky znamená, že to funguje. Jasně. A čárka předtím, když se ti zobrazí, tak jsi bohužel pozitivní. Ty jsi dneska jela automobilem, viď? Ano. Ono takhle, ty testy, jako může to třeba být, ale věřím tomu po té kapice, co si jako po tom množství, co si kapeš, ty to mít prostě nemůžeš, není to možný. Jo, tester je jedna věc, no, ale uvidíme, jak to dopadne. Jinak ty si teďka mixovala 5 a 10, myslím, ne? A co ti vyhovuje teda víc? No, zjistila jsem, že mi víc vyhovuje ta 5. Ta 10 se mi zdá, že pro mě je třeba až moc silná. Jo, takže 5. Takže na mě bezpečně funguje ta 5, ale záleží, zase je to určitě od člověka, je to individuální. Každému vyhovuje něco jiného. Já zůstanu asi teď momentálně u té 5 a uvidím. Dokud mi bude fungovat 5, tak budu asi užívat tu 5. Jsem s ní spokojená. Tak jsme se bavili, já teďka i postupně chci právě odhalit jako víc značek samozřejmě těch olejů, těch, co prodáváme, těch, co máme jako rádi a věříme, že to jsou kvalitní produkty, jako tenhle tvůj konopný táta, toho mám fakt rád. Já taky. Ale uvidíme, hele, vidíš to? Tak, tady se rozjíždí takhle jako tátekutina. My jsme tam něco praskli a těsně předtým, jestli vidíš, tak mi přijde, že se tam možná rýsuje čárečka. On to třeba bude jenom takový duch, jo, ale trošinku se tam jako rýsuje. Já nebudu plíst ten, aby jsme si to nespletli, ten nemáme před sebou. A právě se vždycky čekám, většinou vždycky, když tě zastaví, tak je dobrý dívat se na policejní kontrolu, kam dávají ten test, aby ho viděla, aby s ním nějak jako neklepali, aby ho neměli utopení, jo, aby byl prostě v této poloze rovný a neměl žádný zbytečný otřesy během toho, když to nabíhá. To je jako důležitý, protože to může taky mít na to trošku jako vliv, na tyhle všechny věci. A už jsi někoho testoval takhle? Jo, hodně lidí právě, no. Ještě jsem to právě nezveřejňoval úplně všechno, ale jo. A hlavně samozřejmě i sebe. Jo, taky si dělám kvůli tomu takhle různě nějaký videjka, který jsem taky se sebou nezveřejňoval.
ale já mám teda většinou jako smůlu, ne na ty olejčky teda, vyloženě ne na tyhle ty CBD olejčky. Jo, ale je zajímavý třeba i ten tester někomu často vychází. Takže to by to vyšlo pozitivně. Ale ne potom olej. Jo, ale třeba se stalo, že i po Big Shocku, jako což je energy drink, že mi to prostě ukázalo tady dole ty amfetaminy. Jo, a normálně jsme zjistili, že on to fakt jako nejčastěji to dělá jakoby značka Big Shock. Nevím, co to tam obsahuje, jako samozřejmě, že nic v sobě takového nemáš, ale prostě je to tak blbě nastavený. Hele, vidíš to? Taky vidět, že ty energy drinky není nic dobrýho, asi. Tak jako tohle by na to mít vliv nemělo, to je fakt jenom špatně postavený ten orientační test a proto musí ty lidi na tu krev a věřím tomu, že když ti zastaví policejní hlídka, uvidí ti, že jsi jako v pořádku, jako vidím třeba teďka, nemáš rudý oči, zase někdo má alergii, jako jo, třeba já. Jako mám alergii, jo, to je těžký papusa. Ale na olejček, to ne, ale že vidí, že jsi jako v pohodě. Na policajty. Tak věřím tomu, že ti to uvěří a že prostě jako, sice ano, pojedeš na tu krev, ale věřím tomu, že v tu dobu ti nechají řidičák a prostě počkej na ty výsledky. Ale tady se obávám. Já teda, vidíš ten takový malinký trošku je tam náznak, ale já přísahám, že jsem... Právě proto jsem si... Že jsem nic jiného neužila. Do těchto videí, ještě jich bude jako víc, ještě budeme testovat nějaký olej s jiným uživatelem, ale vybral jsem právě na to lidi, kteří nemají právě nějaké zkušenosti s tím, aspoň teda ne tenhle rok nebo minimálně 5 let zpátky, že užili třeba normální konopí. Tyhle lidi prostě, co jsem vybral, tak jsem chtěl, aby prostě neužívali normální konopí, protože je to pak těžko věřitelný, že ten člověk třeba neužívá. Já fakt jsem chtěl mít jistotu. Ono spoustu lidí jako na ten test jakože se přihlásilo, ale podle mě si to chtěli jenom zkusit. Ale já jsem naturally high, to znamená, že jsem přírodně high na životě, takže možná, že to tam ukázalo. Jo, možná. Hej, ale je to tam. No je to tam. Co budeme dělat? Já nemůžu řídit. Ty jsi tady u mě autem, viď? No. No, jako asi nemá cenu moc zdržovat to video. A jak je to možný? Ale čárka se zobrazila. Ale můžeme to video ještě prodloužit. Já ti dám rychle vypláchnout vodičku, jestli chceš. Vodičku mám tady. Ne, vodičku, možná ten cleaner, že bych ti mohl dát. Ale ne, to uděláme to v jiném videu. Teďka víme, že po tomhle tom jako pozitivní bohužel seš. Jo, a já to ukážu tady na kameru, hezky to tam dojdu, aby si nemysleli, že jsme to stříhali. Je to tam, no. Jo, ono, ještě podle mě je teďka ještě čas a ono se to ještě trošinku jako zvýrazní, ale bohužel, no. To je zajímavý teda. No, ono se teďka, teď nevím v který zemi, ale někde to zkoumali a vím, že jakoby i po těch full spektrech, těch CBD věcech, jako když máš nějaký CBD přípravek, ať to jsou kapsle, oleje a je to full spektrum a je tam fakt jenom pidi stopový množství, což tady je úplně pidi, tam má konopný táta, ten tam má nějakých 0,05 toho THC. A tam zjistili, že vlastně v moči jim prostě našli to THC, no. V testech jako na moč. A takže přitom je to velice citlivý teda. Je to velice citlivý, no. Takže bohužel, no. Já ti, Leničko, moc děkuju za tohleto. Bohužel jsi byla odhalena. A... já za to nemůžu, já jsem v tom nevinně. Jako, takhle, asi bych se nebál jako toho a asi to není úplně dobrý to kapat. To ze mě vyprchá, než pojedu. Jo. Dáme si kávu a tak, ale asi to nedoporučujeme asi ty olejčky kapat, když se nechcete dostat do problému, nechcete tyhle problémy řešit, řídíte jako na plný úvazek, tak opravdu nekapat si to asi před jízdou a dát si to třeba jenom večer. Jo, když budete vědět, že potom asi pojedete, protože tohle co se fakt asi stává. Nebo nějakou dobu třeba, no, ale... Jo, jako, vlastně tam jde jenom o ten test, no, jako... Víš co, některý lidi si fakt kapou ráno a potom prostě jedou, tohle nenapadne. Jo, takže, ale uvidíme, bude tady další člověk, třeba někdo bude zase jiný, ale už víme, že prostě aspoň 50/50, že se to prostě stát může, ale uvidíme u dalších lidí. Můžeme to vyzkoušet příště. Určitě vyzkoušíme, jinou třeba značku. Já ti moc děkuju za tohleto. Není zač. Vám děkuju taky a vy se těšte na další video, protože budeme pokračovat. A mějte se krásně a u dalšího sledování dalšího videa. Mějte se, ahoj, čau. Ahoj.